První říjnová andělská 20 na slušném kanále, což je roková televize a taky zároveň hospoda, ve které sedíme, to je v pořádku. Michal Karas, nazdar. Čau. Nazdar. Michal Karas, dneska první klip, který vybral, jsou Pink Floyd. Kdyby ti, kolik tě je? 20, mi bylo teďka, no, v červenci. Taky jako mladej. Že vybere takhle mladý člověk Pink Floyd, jako to máš nějaké, jako na nich ujíždíš, nebo? Tak ne, ale v podstatě jako byla to taková první slavnější, byla taková první rocková skupina, co se mi líbila. Byl jsi na nich na koncertě tady? No, byl jsem na Watersovi. Jo. Když byl dovol vlastně 2011 nebo 12. Jasně, jasně. Tak takhle, no. Jo. Co děláš? No, teďka jsem vlastně odmaturoval a půjdu na vejšku. Ještě teda nevím kam, bude to filozofická fakulta, ale ještě jsem se nerozhodl. Úplně právě. Počkej, no ale ty jsi udělal přijímačky na nějaký obor, ne? No. A jako navíc oborů. No, navíc oborů. A všechny se dostal. No, tak jako byly tam i nějaký taky, které nevyšly. Počkej, a co teda vyšlo? No, vyšla veřejná správa, politologie a historie. To jsou dva nebo tři obory? No, to jsou vlastně tři. Veřejná správa, politologie a historie. A teď a v této fázi a v tomhle okamžiku to vypadá jak? No, asi pravděpodobně ta správa ještě asi z historií, no. To se dá? No, jako dá, nebo je to záhul, no. Dobrý. Dáme Pink Floyd, aby jsme se jako na začátek rozdělili a pak to z něj vytáhnu. Dnešní andělský 20, tady se mnou sedí Michal Karas, dnešní spolumodulátor, který se dostal na vysoké školy, respektive na jednu vysokou školu a na tři obory. Rozhoduje se, co zrovna bude dělat. Vypadá to na veřejnou správu. To znamená, že co? Jakože tím pánem budeš prezident. No, tak časem možná, no. Míříš do politiky? No, jako mám svůj blog, píšu o ní a zajímám se o to. Počkej, to mě zajímá. Ty máš svůj blog? No, mám, no, takový vlastně stránce nebo na... No tak řekni, jak to najdou lidi? Normálně zadej si do Google moje jméno a tam by to mělo... Michal Karas. No. A tam to normálně vyjede? Mají to vyjede. A o čem píšeš? Různě o té politice, historii, o tom, co mě nějak zaujme, no. Co tě v poslední době zaujalo? Teďka jsem právě moc nepsal, protože jako nebylo co, byly vedra, nedalo se. Ale vedru, tak... ne? O tom, no, jak to leze na moze? Já nevím, třeba jsem psal, jak bylo to mistrovství, tak jsem psal o tom, jak mě serou ty nejrůznější fanoušci, co že jo, komentují každý gol, dávají to na Facebook, ale přitom hokej vlastně se nezajímají. Jasně. No a v politice seš jako kde? No tak jako píšu o to zajímavé. No ne, počkej, myslím jako kde, seš jako víc vlevo nebo víc vpravo? Tak já nevím, abych se... Instinktivně, no tak jako ty, v politický straně žádný nejseš, nebo seš? Nejsem. Čili necháváš si takzvaně odstup? No, nechám, no. Jako nechtěl bych někam vstupovat. Jasně, jako no to chápu celkem. Možná časem. Časem možná, no. Jasně, a otázka. Časem možná, pokud bys do něčeho vstoupil, tak víc vpravo nebo víc vlevo? Spíš víc vpravo, ale víc vpravo. Nechci si říkat ještě nějak uzavírat dveře. Rozumím. No, oni taky ty pravicové strany nemají úplně dobrou historii tedy. No, tak nemají, no, ale asi ty levicové, jaké nejsou nic lepší. Oni tady jako skoro žádná strana nemá pěknou historii. No, tak to ne, no. Jasně. No a tak jinak, a když jsi politicky, jako na nějaký politický téma, tak co jako třeba jsi zpracoval? Co tě jako vytočilo, nebo na co jsi měl pocit, jako že musíš glosovat? Tak nevím, třeba jsem teďka poslední dobou psal o školství, protože jak jsem ti psal, tak píšu do jednoho časopisu studentského, tam jsem se věnoval školství, takže teďka jsem dělal sérii rozhovorů třeba s ředitelem Cermatu, což je vlastně ta instituce, která dělá maturity. Jasně. A tak dál. Pak s jednou občanskou iniciativou Demagog.cz, to je ta, co vlastně hodnotí ty různé debaty. Jasně. A tak dále, tak dále. No, takže vlastně tohleto, no, to školství, ty maturity mě rozhovují, ale protože jsem sám vlastně s tím procházel, no, teďka. A co ty na to, jako na maturitu současného stavu? Tak třeba absolutně nesouhlasím s tou povinnou matikou, protože přijde mi to jako naprostá hloupost. Povinná matika. Ta povinná matika, no. Tak bylo to nějakých let, to já jsem jako absolvoval povinnou matiku, nějak mě to jako nepoznamenalo teda úplně zásadně, ale... Mm-hmm. Teda co se týče té matematiky, jako, že úplně. No nicméně, počkej, takže a ty jsi jako psal o tom školství, to znamená teoreticky bys taky mohl být ministr školství. No to taky, no. A to bys jako chtěl. No to nějak... Počkej, tak, dobrý. Nevím, no. Hele, jako... Linkin Park, New Divide je něco, co jsi vybral jako druhý videoklip a pak se vrhneme do toho školství. Než si zahrajeme Vysací zámek, známka punku, tak zpět do školství. Kdybys byl teď ministr školství, co bys udělal? Asi více snažil mluvit o tom rezortu, protože přijde mi, že ty strany to absolutně nezajímá, přitom jako to, je to důležitý rezort vlastně, co... To je klíčový rezort. No jako jeden z nejdůležitější. Tak země bude taková, jaký si vychováme děti, že?
No, přesně tak. A když to tak vidím, tyvo, tak se hřičíme do pěkných sraček. No. Jako, a na druhou stranu seš tady ty, jako představitel nový generace. Ne? Přesně tak. To znamená, když ty začneš studovat, myslíš, že je dobrý jako, nebo míříš třeba, že bys jako na chvilku vycestoval ven? Tak časem možná, ale jako ještě bych zůstal tady. Jako, ale určitě je to zkušenost superová, jako na zlepšení si jazyku a poznání nových lidí a tak dál. Jo. Ale zatím mě to neláká. Zatím tě to neláká. Že teď jako tě čeká prvák na škole. Mhm, přesně tak. Asi veřejnou zprávu, možná historii. Asi no. Jasně. Nějaký jako zásadní zážitek tvýho života? O život ti nešlo nikdy. Adrenalinový sporty nebo něco takového neprovozuješ? Ne, to nějak extra ne, no. Ne. Spíš mám radši ten svůj klid. Ve 20 letech? No, co znamená svůj klid jako v tvým pojetí? Nevím, jako vysloveně nějaké adrenalinové zážitky nemusím. Nemusíš. Nebo ne. Tak největší adrenalin tvýho života? No. U čeho se ti rozbušilo srdce? No, to byla takový zážitek s kamarádem, který má dorazit, měl by dorazit. Jsme jeli do Štrasburku na takový studijní pobyt. No a samozřejmě jsme se rozhodli, že pojedeme na party. No a byli jsme tam vlastně celou noc, nebo respektive nějak do rána. No. A přijdeme na hotel asi v 6, zbudíme se v 9, že jo, v pohodě, nasnídáme se, vody až ve 12 v klidu. No a najednou zjistíme, že skupina se oddělila, je někde v centru. No a my řekneme, že tam teda přijedeme, no ale že autobus odjíždí nějak za půl hodiny, že to musíme stihnout. No takže jsme běželi vlastně Štrasburkem, který jsme znali vlastně 2 dny, no. Jste běželi na autobus? No, protože běželi jsme tak. Dali jste to, nebo na vás čekali? No, tak chvilku čekali a dali jsme to nakonec. A ten pocit jako nic moc. Že bys zůstal ve Štrasburku na zbytek života? No, tak na zbytek asi ne, ale... Jasně. Tak dáme vysáče. Dneska nedělská 20 s Michalem Karasem. Michal Karas, dneska v Andělský 20. Jeho životní zážitek, u kterého se rozbušilo srdce, bylo, když mu málem ujel autobus ze Štrasburku domů. Tak Iron Maiden, Holy Smoke, to je další klip, který si vybral. Nějaký zvláštní vztah k téhle partě? Nebo z toho, co dneska hrajeme, je tvoje úplně top, nejvíc i oblíbenější je co? No, asi Green Day a Maideni. Green Day a Maideni. A možná teďka Metallica, no. Teďka Metallica. No jako, a postupně to tak objevuju. Já jsem jako v tomhle tom strašný magor, protože já většinou si vemu album a poslouchám ho třeba měsíc a pak jdu prostě k nějakým dalším. Jako dokola. No v podstatě jo, tak ne, že bych neposlal vůbec nic jiný, ale musím si to naposlouchat, ty alba. No a v podstatě nejdřív byly ty Pink Floydi, pak nějak přišly ty Green Day. Počkej, nejdřív byly Pink Floydi v kolika? Tak já nevím, ve 14, dejme tomu, 13, asi tak nějak. Jasně, a předtím? Předtím nějak jsem ten rok až tak nějak neposlouchal. No ne, to já vím, jako to já předpokládám. Tak co jako, nevím, předtím, na čem jsi vyrost? Předtím, tak já nevím, nějaký Krištof Činasky, ale nějak něco takovýho, no. Jo. A rodiče poslouchají co? Tak máma ta nějak, já nevím, ta má nejradši Elany asi. A táta, no táta má v podstatě rád také, on mě k tomu přivedl víceméně, asi protože mám vztah k té rokový muzice, asi protože ve 2 letech, nebo já, když jsem byl malej a choval mě, tak mi pouštěl Maideny. No vidíš, tak a teď se to pomalu začíná zúročovat. No samozřejmě. Krásný, no tak to je krásný. Akorát s tátou trochu bojujeme, protože on je spíš na ty melodičtější písničky, vysl těch Maidenů a třeba ta Metallica jako má jí rád, ale některé ty písničky jsou na něj jednoduše tvrdý, no. Ty bydlíš u rodičů. Bydlím, no. Jasně, to znamená, ani jako na škole znamená, budeš normálně dál bydlet u rodičů? Budu, no. Iron Maiden jsme říkali, veď? Jo. Jo, tak dáme Iron Maiden. Než dáme další klip, vytáhnu své oblíbené otázky, který prověří každý hosta, do jaký míry má buď ještě dětské myšlení, anebo alespoň trošku smysl pro humor. Tak, co se může, a ty jdeš na tu filozofickou fakultu, no. Tak schválně, co se může v leže, ve stoje, v kleče i na boku? Čůrat. Co? Čůrat? Ty jsi někdy čural na boku? No tak, to ne, ale... No teoreticky by to šlo asi, no. No asi jo, že jo. Do postele teda, jako. No. Nic jiného tě nenapadá, co se může v leže, ve stoje, v kleče i na boku. Ne. Ne. Myslet. Se dá i s úru nohama. No právě, to se dá v jakýkoliv poleze. V podstatě. Furt. Jasně. Jo, musíš se jako malinko jako odstnout, já vždycky, když ty otázky říkám, propadni se třeba do 6. třídy, to jsou otázky jako plus minus 6. třída, jo? Prosím tě,
Co vznikne, když rozdělíš stožár na dvě půlky? Dva stožáry. Taky by to šlo. A pátá třída? Stožár na dvě půlky. 2 50žáry, vole. No nic, dobrý. Tak zatím jako nic zásadního. Tak taková jako představová, jo. Najdi ovoce ve větě. Děti si nejraději hrají hruška, tulata, hejbejte se. Hruška. Takhle hned? No, takhle hned? Prostě jo. Hruška? Super. Teď nevím, jestli to bylo nějak úplně návodný. To nevadí. Co jsme si slíbili? Slíbili jsme si Metalliku. Hrajeme Metalliku. Ještě se vrátím k otázkám. Budu takový jako rychlý, no. Nad tím mám moc nepřemýšlej. Takže první, co mě napadne. První, co tě napadne. Ono to je jako tak a nebo tak. Takže vlastně jedno nebo druhý to bude, jo? Tak. Vlevo nebo vpravo? Pravo. Nahoře nebo dole? Nahoře. Pivo nebo víno? Pivo. Auto nebo motorka? Auto. Trenky nebo slipy? Slipy. Lov nebo sběr? Sběr. Sběr? Sběr, no. Jo. Nejoblíbenější barva? Modrá. Modrá. Modrá je dobrá. Jo, aha. Co mě nenapadlo. Nejoblíbenější zvíře? Papoušek. Kdyby jsi jako mohl narodit po druhý životě jako zvíře, jaký by se chtěl narodit zvíře? Předpokládám, že úplně ne papoušek. To jo. Ty pes. Pes? Proč pes? Tak jako může, když toho psa mají majitele rádi, tak jako to musí být krásný. No to jo, třeba, a když ho nemají rádi, tak skončíš v útulku. Jako kočka. To ještě lepší. Jako. Ta kočka pořád jí a nic nedělá. Pořád jí a nic nedělá? Máš představu o tom, že jako takhle funguje kočka, jo? Tak viděl jsi někdy kočku? No, viděl. A ta jí anebo nic nedělá? Tak jo? U nás u babičky jako... Jo, vy máte u babičky kočku? No. A ta chodí i ven, anebo... No, jo, jo, chodí, jo. Takže, no, dobrý. Nejoblíbenější alkohol, to jsi říkal, pivo asi ne? Pivo, no. Jo. Nejoblíbenější činnost? Asi, nevím, poslouchání, hudby. Vůně? Vzduch. Vzduch? Nejoblíbenější chuť? Chuť, no, sladká. Máš rád sladký? Mám, no. Dobrý. Kolik vážíš? Nevím, taky jsem se nevážil dlouho. Jo, teď jsi dlouho nevážil. No, nevím, kolem vlastně. Asi 70. Jo, děláš nějaký sport? No, dělal jsem dřív karate, pak jsem dělal florbal, teďka více nějak jako, občas jdu zabejat, nebo já hraju badminton rád. Aha. A teďka jsem jako, teďka jsem nějak plavu, no. Dobře. No tak dáme další videoklip, kterýž to jsou horký žeslíže, mám v piči na lehátku. Je to docela vtipný klip. S Michalem Karasem dneska samozřejmě dojde i na sázku. Co budeme provozovat? Co máte na výběr? Máme na výběr. Pravá hospodská hra, chytání tácků. Znáš to? No, to ne. Ne? Jo, jasně, no. Tyvo, teď to vypadá, že jsem úplně trh. Ze vzduchu. Jedna varianta, druhá varianta šipky, třetí varianta páka. No. Tak já nevím, ty jo. No, vyber. Máš tu možnost. Tak si dáme tácky. Dáme si tácky? Super, o co se vsadíme? Nebo o co si zahrajeme? O pivo. O pivo? Hm? To není moc velká motivace. Dvě pivo? Dvě pivo? OK. Tak zahrajeme si Panteru. A jenom abyste věděli, tak si dáme to pivo. Jo, o jedno pivo, takový jako, je to vlažné. O jedno pivo a stojku. Tak to nevím. To nedáš stojku? Tak já... Jsi dělal karate, jak dáš stojku? A jo, ale to jsem byl malej, to jsem chodil do 5. třídy. No a co? To byly základy. No teď právě, tady sundám ti tohle nebo něco. Ty jo, to dáš stojku. Jako to spíš most, ale ani to jako... Ty dáš most? Most jako... To já nedám most. No, tak já zase nemám tak stojku. Tak já stojku a ty most. No, tak OK. OK. Dobrý, tak sázka je. Teď si dáme Panteru a já možná umřu. No nic, to nevadí. Arctic Monkeys je další klip, který vás čeká, který Michal vybral. Jenom pro vaši informaci, sledujete pořád slušný kanál, což je rocková televize.
Tady sedíme v hospodě, která se taky jmenuje Slušný kanál shodou okolností. A Michal Karas je jeden z vás, který se dívali na televizi a říkal si, že to dá, tak to dal. To je v pořádku. Napsal, seš tady, to ti gratuluju. A my si dáme tácky. Budeme hrát s táckama tím systémem, že dáme jeden a jeden. A když ho oba chytíme, tak dáme dva a dva. Když ho oba chytíme, dáme tři a tři. Jo, to znamená jakože takhle. Jo, jasně. Jo? Tak, co máme dál? Arctic Monkey jsem říkal, Brainstorm. A když, a ještě pozor, abych vám to připomněl, když vyhraju já, on dělá most, a když vyhraje on, tak já dělám stojku. Tak jo, tak začni. No. Ty hraješ takhle ze spoda? Jo, tak já jako nehrál jsem to ní moc krát, takže... Jo, nehrál jsi to moc krát. No. Tak počkej, tak to bylo jako, tak to byla trestná. Tak fajn. Jenom jako, že jsi to dlouho nehrál, co no. Na tebe hodnej. Tak pojď, tak na čisto. Tak nic. Teď můžu udělat takzvaná rychlá smrt, jo? Most. A je to. To bylo rychlý. No, no. Tak si dáme Arctic Monkeys a ty můžeš trénovat. Milé posluchačstvo, právě před malinkou chvilkou, co jste možná neviděli, Michal prohrál svoji sázku, nebo jsme hráli hospodskou hru. Já ji taky hraju jednou tak jako za čas tady. Nemůžu říct, že jsem úplně přeborník, jako, ale s jedním táckem jako trénuji doma, víc. No. Kdy jsi dělal naposled ten most? To už je to dlouho, no. Jenom a dáš ho ze stoje, nebo že se jako vyškrábeš z lezu? Ty z lezu nikdy, jako ze stoje jsem to nedělal nikdy. Jo, ze stoje jsi to nikdy nedělal. No, ne. Že se uflákneš vozem a uděláš most. Tak předtím, abys věděl, že na tebe budu hodnej. Tak, tady máš jeden dárek, volná stupenka na Jindřišskou věž. Tady máš druhý dárek, lístky na festák. A tady máš třetí dárek, Novej rok a pop. Yes? Děkuju. Rádo se stalo. My si zahrajeme rybičky 8:40. Tady rozkopem nábytek, protože frajer se bude plazit po zemi. Hele, Michale, na rozloučenou si dáme tvoje oblíbený Green Day, ale ještě předtím bychom měli splnit tu sázku teda. No, asi. Jo? No tak jo. Tak k zemi. Jenom jako připomenu, že prohrál sázku, že prejdá most. Aniž bych ho chtěl nějak jako úplně tady... Diváctvo tady docela máš, tak to je docela dobrý. No ale pěkný, ale pěkný. A to si zaslouží aplaus, dámy a pánové. Hele, co tě teď nejblíž čeká? No, zápis. Zápis na školu? Zápis, no. Jasně, filozofie? Pak nějak, pak ještě vlastně týden v Tatrách s rodinou, no jasně. A pak budu mít ještě volno vlastně do školy, no. Krása. Hele, ať se ti daří ve škole, ať nemusíš moc dělat mosty před profesorama a třeba se tady ještě potkáme. Jasně. Takový byl dnešní host Michal Karas, který už to tady prohrál v malinkou sázečku. Nicméně mostíček udělal, což je jako správně, to je v pořádku, takhle to je. Vy samozřejmě každý týden můžete sledovat Andělskou dvacítku na Slušném kanále. A co je pro vás ještě důležitější, že se můžete přihlásit a stejně jako Michal tady dáte něco sportovního nebo úplně jiného hospodského, pak jsme v hospodě. Tak jo, tak čau.